Nazdar rodinko, chtěl bych vás přivítat u dalšího Tech Wednesday. V těchto videích se zaměříme vždycky jednou za čas na nějakou tu novinku, která vyjde, jak už kamery, telefony, všechno, co nás napadne a co vám se bude líbit. Ale pokud se vám líbí tyhle videa, tak nezapomeňte dát odběr, like a jdeme na to, protože dneska jsem si pro vás přichystal novinku, která vyšla před pár týdnama doslova. A je to novej DJI Osmo 3 Pocket. Tak jdeme na to. Má to být jedna z takových dalších náhrad kamer na vlogování, cestování. Je to malej přenosný gimbal, který dokáže natáčet jak na výšku, tak na šířku. Čímž jsem se rozhodl, že GoPro nebude takový ten hlavní prvek na natáčení vlogu, protože se týče té zvukové části, jak jsme minule natáčeli to video, tak ten zvuk úplně až tak dobrý GoPro nemá, co týče toho vlogování, ale tady v tomto Creators Combo má být přidaný mikrofon, klopový mikrofon navíc, takový klasický ASMR. Když jsem ještě takhle byl na prodejně a bral jsem to, tak právě mi kluci říkali, že je to skvělá, malá, kompaktní věc a s úžasným zvukem. A tím, že jsem bral ten Creators Combo, takže tam toho je víc, jsou tam právě je tam ten mikrofon, je tam baterka navíc a je to takhle maličký. To prostě nejlepší věc na cesty, co si můžete podle mě zatím teďka pořídit. Co se týče stabilizace snímku, využitelnosti, má to malý tripod, tak uvidíme, co tady všechno máme. No, tady máme obal na celou kameru. Je to přenosný malý pevný obal, šikovný, jasný. A tady vevnitř v tom obalu tak si můžete schovat i náhradní čočky, co máte. Šikovná věc, praktická. To by bylo všechno tady v tomto bočním balení. Tak se jdeme kouknout, co pro nás DJI chystá tady uvnitř. Ha, takový malý pouch. Už teďka vím, že tohle to je tak maličká šikovná věc. To je prostě boží. Tohle to je... Jen jsem překlopil display a už automaticky je to spuštěný. No, to necháme běžet. Automaticky se to vypne, když sklopíte display. Uvidíme teprve, jakou to bude mít kvalitu, ale doufám, že to obstojí tak, jak většina kamer, který používám. A dál tady máme rozšíření baterky. Tak. Jasný, takže battery handle, takový rozšířovač baterky, který nasunete. Automaticky máte větší kapacitu baterky a můžete díl natáčet. Skvělý. Dál tady máme trojnožku, malý tripod, což je skvělý, když někde jedete, jste sami a chcete si to natočit, nebo chcete udělat timelapse a chcete to mít stabilně a nechcete to nikde držet. Nahodíte tripod, natáčí. Můžete natáčet jak na výšku, tak na šířku, pro to, jak si nastavíte ten display, ten výklopný display. Ale zajímalo mě, jakým stylem přetáčí ta kamera ten display. Předpokládám, že to bude softwarový otočení, ale člověk nemusí přetáčet kameru, žádný nastavení měnit. Skvělá věc. Pro mě ta nejpodstatnější věc, tím, že jsem to v životě nepoužíval, tak je mikrofon. DJI udělal nový Mikey 2. Je to skvělá varianta, když cestujete, můžete jít od té kamery dál, zvuk máte pořád, jako byste měli přímo tu kameru v ruce. Zachycuje to krásně, čistě a navíc, co jsem se koukal na videa, tak má to i deadcat k tomu, tudíž můžete natáčet i ve větru. Takový malej rozkošnej, tady on zasunete a máte rovnou deadcat na mikrofonu a je to skvělý. Ani to moc nepřekáží, není to tak těžký, dá se dát na kteroukoliv část toho oblečení. Ale můžete počítat s tím, že tohle to uvidíte hodně v New Yorku, protože chci využívat tuhletu DJI, nechci se všude tát s velkou kamerou, samozřejmě na spoustu věcí budu používat a tohleto bude skvělý na každý ten program, který tam mám. A zrovna teda ta kamera tím, že je menší, se týče toho Osmo Pocket 3, tak třeba s tím Canonem velkým se nedostanu nikam, protože na sportovní utkání, do O2 Areny třeba, nebo v Americe i do Madison Square Garden, tak vás nepustí s velkou kamerou, ale s tímhle, tím, že to nemá výměny objektivy, tak vás pustí z 90% skoro úplně všude. Takže reálně se těším, až toto vyzkouším v terénu. Nicméně, ještě se koukám, tak tady ještě taková vychytávečka k mikrofonu. Jednoduchý magnet, když nechcete mít něco zaháklýho, aby to nějak blbě netrčelo. Magnetka, takže jenom nahodíte přes magnet, drží to. Pevně to drží. Takže varianta, pokud nechcete mít nikde přištíplej ten mikrofon, tak ten magnet je skvělý. Pak tady samozřejmě ještě je kabeláž, což teďka nebudeme otvírat, že to USB-C na USB-C, to všechny kabely mám. To nepotřebujeme. Takže kabeláž nechám tak, jak je. Pak tady ještě wristband, což se hodí, když člověk má strach, aby mu to nespadlo. Dá se to
přidělat na kterou část? Mrkneme na to. Dá se to přidělat jenom na tu hlavní kameru. Ale musím říct, jednoduchý, maličký, skladný. Tohle to strčíte prostě do kapsy. A proti té velké kameře, kterou natáčím, tak tohle to bude zase upgrade na zjednodušení práce a neupadne mi jednoho dne ruka. Ale to všechno, co nabízí tenhle ten set od DJI Creators Combo, tak máte tam všechno od zvukové části, nádherného videa, jak na výšku, tak na šířku, dostatek baterie na to, abyste mohli natáčet a neměli problémy s tím, že vám dojde někde baterka, náhradníčka, baterky, stojánky, to prostě všechno narvete do takhle maličkýho pouče. Když si vezmeme, za jakou cenu toto stojí, což je 1699 korun a máte v tom tuto tu celou vidparádu, tak to není ani poloviční cena toho, kolik stojí jeden objektiv na mém Canonu, což je přepalová cena. Pokud uvažujete nad tím, že byste chtěli začít vlogovat a natáčet věci úplně na jiné úrovni, tak když porovnám s tím novým GoPrem, který jsem natáčel, tak tohleto, co jsem viděl z videí, tak má milionkrát lepší zvuk a za mě ta varianta toho, že jenom překlopíte displej a automaticky to natáčí na výšku, sklopíte zpátky na šířku, u GoPro tohleto prostě není. Tam musíte všechno nastavovat ručně, takže když natáčíte na výšku, tak musíte na výšku otočit kameru, přepnout a můžete natáčet na šířku. Ale tohleto stačí jedno posunutí, tak aj tak to máte v ruce. Prostě jednou otočíte, natáčíte na šířku, otočíte, natáčíte na výšku, necháte další dobu, kamera se sama vypne, schová. Takže se těším, až vám ukážu víc z této kamery, z celé Ameriky, protože tohleto budu používat podle mě tak z 50-60%, takže vám určitě ukážu nějaký pro, proti, zase proti GoPro. Chci dělat nějaký zátěžový testy, co se týče tam timelapsy, dlouhý natáčení, na šířku, na výšku, ale myslím si upřímně, že tohleto vyhraje a porazí GoPro. Pod videem vám nechám odkaz na celkový technický parametry přímo u DJI, protože ono to má active tracking, dokáže to natáčet stereový zvuk. Co týče kamery, tak dokáže natáčet v 10-bitovým D-Logu M. Co týče kvality toho souboru, tak tím, že to v D-Logu, tak si s tím potom můžete hrát, jak vy chcete. Prostě to kvalitní soubor, profesionální kvalita a věřím, že tohleto každý z vás využije na to, na co potřebuje. Doufám, že se vám takovýhle typ videí líbí. Nechci to rozbírat úplně do detailů, protože na to jsou jiní lidi. Já vám chci ukázat jednodušší unboxing, jak si to můžete využít vy a potom uděláme zátěžové testy přímo v terénu. Takže pokud se vám tyhle ty videa líbí, nezapomeňte dát like, odběr a těším se na vás u dalšího Tech Wednesday. Čau!